Pan Moody, který se postará o veškeré vaše potřeby, pokud se spokojíte pouze se zasraným kokomaxíkem a nebudete chtít žádné. Chci vidět ruce obou. Suspect down. Officer down. Nehovorte mi, že jsem ho rozjebal. Nehovorte mi, že jsem ho rozjebal mojeho. Jo. Ježiš, mora. Ne. Pro Kristovi rány! Kde jste? Protože měl motokrosku a se ní nevyužil, jezdil někdo v hudu, takže jsme byli v čuru, protože tam kara jak autobus, nová. No. Že ne. Oni dospadnou dolů? Já jsem to úplně tušil, jako. Já jsem do nich drcla. Já jsem čekal. Kam plavou všichni? Ono je to spláchlo, jak spláchnu to v záchodě. Halo? Nám 35 jde do protismeru na Naja směrem k kasínu. Máte že? Jo, teďka tady. Kámo, to prostě u mě prostě přejede, chápeš to? Mě prostě přejede, vole, týpek. Counter 25, 10 na 3. Mohli jsme se dohodnout, ale teď už bohužel pozdě. Tak to si to posral. Ale pane. Zebra 9, mám tady zraněného policistu. Policista sražen vozidlem šedé barvy. To si robí píču, že toto někdo robí. Ideme sa prsovať, jo? Držíme. 24 vizuál zlevo. Officer down. Tak som dobežal, no. Dobrý, tak som dobežal. Tak ať, ať přijede, ja mu to vysvetlím. Ideme sa na to. Se jakože podívám, jakože na hezký výhled. Ne. Pozdravuj, vole. Tak čau. Já mám pocit, že ta motorka uletí, ale tak mám jenom takový pocit. Já jsem prostě píču zde. Ať nechte zatím Sydney. Nic nemám. To je nejlepší. Gracias, nic nebude potřeba. Já ti ani víc ani nemám pro tebe. To je všechno, co mám. Pokud jsem naběhnul Benga, první úkol co je, že rozstřílíte všechny. Urukaj mi. Hej. Já se budu snažit zdržet do té doby rozstřílet ty kriple. Při předávání aut nebo při kontrole, jakmile uslyšíme výstřel, já jim řeknu na... Hej, co vstáváte, kurva? Správně. Jaký problémy tady? Posouvali.